je úplně obrovský progres oproti minule, ale že určitě za to může ta změna příjmení, že jsem teďka kvašňovská, že právě proto to jako je tak dobře. Tak mi to pobavilo. Jo, to bude chyba u tebe. Koukám na to a je to zaostřené. Takže si zkus buď to aktualizovat stránku, nebo se podívej, na jakou kvalitu to máš nastavené. Pravý manželíno, no čus. Jako mluvu ti koupil oběd. A co jsi měla dobrého? Ale to je asi odpuštěno, co? Dneska jsem u doktora, nechám neschopenku do středy, věřím, že mi prodlouží do pátku. Nejsi ráda, že si odpočineš více? Tak se to říká tuším naposledy, ne? Že to bereš jako takový odpočinek? No, stranu super prázdnina, sakra, už mi to doma nebaví. Tak chce nějakou novou hru na Nintendo. Jaké to být manželkou a nejen priatelkou? Velmi složité, protože se neustále představuju starým příjmením a on mě všude představuje jako přítelkyně, ne manželku. Je mi 26. Oběd. Ježíš, ty máš furt bohánku, děláš si srandu. To už musí být normálně nelegální sníst tolik pohánky. Tak co zvyk, jo. Já mám televizi, knihu a telefon, ne? Tak ještě, že tam máš tolik doma. Takhle pohánky budeš jíst, že se s tebe stane pohánky. Kachnu, jo, protaž do Sokolova. Tak já si myslím, že je odpuštěno. Sorry, jsem se tady mluvila z chatu. Jak se dělat všechno na jednou výsledku neudělám nic, to znám. Dneska jsem si nakoupila kuřecí maso a bramburky, pohánkou bych Lukyho krmit nemohla, to by mi neprošlo. To znám, u nás by pohánka taky neprošla. Jsem měla tortilu s kuřecím na oběd. Jinak v manželství je to úplně stejný jako normálně ve vztahu. Akorát se divíte, že fakt za toho druhého pořád nic nemůžete dělat. Jako já jsem čekala, že když budeme manžele, že můžu, já nevím, převzít jeho občanku,
že jsme si nechali dělat nové občanky samozřejmě, takže budu moct převzít jeho občanku, nebo já nevím, tady tyhle ty věci prostě řešit za něho. A vlastně nemůžu nic. Tak je to takový divný. Ne, to no. Já jsem nefotogenický člověk. Ani s plnou mocí. No občanku prý může převzít jenom ten daný člověk. Kdyby to šlo s plnou mocí, tak nám to řekne, no. Ona říkala, víte co, já to taky absolutně nechápu. Můžete si vzít půjčku na toho druhého, takže ho můžete totálně zadlužit. To se mi tady stává strašně často, že prostě lidi tady řeší, že jsou zadlužení, že o tom ani neví, ale prostě nemůžete tady tyhle ty jako banální věci, že jo. Že oni by nemohli potvrdit, že mu tu občanku předám a proto to za něho nemůžu převzít, protože občanka je vlastně průkaz vaší totožnosti a si mu děláte všechno, že jo? To je zase měsíce jsem se bavila, to není ani možné, jak to letí. Měsíc co? Jo, barvila! Ježišmarja, neumím číst. Jak často se barvíš? Prosím tě, Tono, máš mé poslední upozornění, pak dostaneš 10 minut, pokud pořád budeš tady tohleto, tak dostaneš jako furt, jo? Děkuju. Moudra už nebolí, jo, konečně. Gratulka. Spíš jak se vrátíš z Chorvatska, tak zkus pořešit, aby ti to třeba v tom září vytáhl, no. Ona se tuším, mě to říkala zubařka, sestřičkou zubaře, že oni se tuším ani přes leto nevytahují moudré zuby. Ahoj, Minisku, jak se máš? Jsi včera říkala, že to nám zase odrostlo strašně moc, pak se diví. Ten měsíc jde hodně znát, no, na vlasech. Já co si nahoře nechám svoji hnědou, tak jsem celkem jako v cajku a už to tak moc nemusím řešit, no. Stránko se vidím, že jsi volaká nervózná, nahněvaná. Nejsem ani jedno, ale fakt mě nebaví, když mi tady někdo sexuálně obtěžuje, což já už jako mluvení o mém zadku a tady o těchto těch věcech beru jako sexuální obtěžování, takže... Na lidi, kteří se tady chovají úplně normálně, jsem úplně normální, milá, tak jako prostě na všechny, že jo, ale pokud někdo mi bude narušovat a... tady tím letím, tak se k němu taky podle toho budu chovat. To červené to taky nejde moc vidět. To asi ne, no to je výhoda červené, že jak už je třeba zrzavá, tak už jako trochu víc, jo, se hraje, by the way, teďka zase zrzavá. Ano, já jsem ho naposledy upozornila a bylo mu to teďka řečeno, takže ještě jednou něco, tak letí. Já by to vidím, že mi u tebe svítí, že seš podezřelý z toho, že seš dost často banovaný. Kompliment. Hele... Jak se mi líbí dnešní změna hudby. By the way, vybíral Jaha!
Zrzí, přesně tak. Zrzí, co tě mrzí. Si myslím, že nikdo by tady nečekal takovou hudbu. Popřijde, že aha, pošle a... Já si myslím jinak s tou zrzavou, že se hře fakt sluší úplně nejvíc ta zrzava. To je její barva. Mala si už někdy obraz Lokiho. Lokiho jsem kreslila kdysi asi 10 let zpátky asi, ale nikdy jsem ho nemalovala na plátno. Si strašně dlouho říkám, že bych se chtěla právě podívat na ten seriál Loki. A stojí za to? Ježíš, Spekore, ahoj, jak se máš? By the way, jak jsem říkala, že mám strach, že dneska budu fakt i sama v tom kině, jak čekám na Ondřeje, tak sama tam nejsem. Na truci všichni ti lidi sedli přímo vedle mě. Jako zepředu, zezadu ne, sedím v zadní linii, ale zepředu, z boku, všude. Stejně viděla jsem asi 50krát, fakt? Tak v tom případě Loki by vlastně měl být teďka na Disney+, ne? Protože to je Marvelovka a Marvel spadá pod Disney. Ahoj Tome, ježišmarja, prosím tě, já jsem se ještě dostala k těm zprávám, já se teprve tak nějak jako zpamatovávám z hektického týdne, co byl minulý týden. Takže pondělí bych ti poslal tu čtinu já jsem se ještě nikdy dívala, co jsi vůbec vybral. Jdu do kina na Jurský park, nebo Jurský svět, já nevím, co to teďka je, ono... Takže jak to furt pojmenovávají jinak podle těch. Ale mělo by to být teda spojení, že tam budou ti staří herci, tak i ti noví. Silvína mě v uvozovkách neměla čas, je prostě u bráchy na svatbě, tak jdu sama, protože neznám nikoho jiného v Ostravě. Je nic pro mě, fakt? A mám strašně ráda cokoliv s dinosaurama. Nevím, kdo seš. Je mi 26. Já bych nebyla nemocná, tak jsem dneska v Ostravě. Můžu se přežít, no. Co bys dělala v Ostravě jinak? Nebo jako, že by si se mnou zašla? Co potom, až to bude, vypadá to pěkně. Z Vovka, nevím, jestli znáš Vovko Tome? Většině se vždycky ptám, protože i když je to strašně jako stará hra, pro mě to byla strašně jako známá hra, tak je hodně lidí, kteří to neznají. Takže Sylvanas, Polvar, tady je jeho ledový trůn. V pozadí bude hromady mrtvých, ještě musím dodělat i tady. Teďka tady detailuje jeho
kladivo. Vždycky já v hlavě anglicky, hammer, ani se svůj, jak se to řekne česky. A ona bude vlastně jakby trhat tu helmu s tím, že už jakby tam bude ta prasklina, už to půjde tak jakby... Já nevím, jak to pojmenovat. Moje myšlenky prostě někdy úplně nejdou a tady už je vlastně ta brána otevřená. A prý vás je tak teplo, bo tu na Slovensku 30 stupňů, umírám z toho tepla, takhle. Ne, u nás je ještě příjemně teďka. Máme celkem dost chladné noci, ale taky se to má vytáhnout na 30. Co se nám Elí snaží říct? Elí se radši nesnaží říct nic. Vovku už jsem od něj zapomněl, ach těch hodin, tak jo, děkuji za vysvětlení. Vovka je těžká závislárna, no já vždycky jak maluji něco z Vovka, tak mám v sobě takové to půjdu si zahrát Vovko. Čekám na podzim, až si půjdu. Co teda vůbec teďka vychází nějaké ty nové datadisky, nebo se vrací vlastně celkově jako k těm starým, nebo jak to teda teďka funguje? Já se přiznám, že to úplně přestala sledovat, s českým zkouknu nějaký trailer, třeba menší štětec. A měli jsme do Havířova doby pro nějaké věci od bráchy, co poslal a jak se prostě příliš tohle zakompletovat. No, vidíš, Ježišmarja, Ení, jako, jak si to vůbec představuješ onemocnět v den, kdy se mnou nemá jít kdo do kina? Tuž co to je? Asi se bude o to příští rok Dragonfly. Jo, takhle. Takže se vracíme. Mám se včera si upal. Bude hůř v létě, já si myslím, že tohleto leto bude úplně šílené. Hele to no, mě to tak nějak jako nebaví už. Ty festivaly jsou super, a měla jsem si včera najít nějaký s tím. A na jakém festivalu jsi byl? Jako vím, že teďka Rock for People, ne? V Ostravě. Ale to vím díky tomu, že to mám prostě kousek. Když se říká, že máš rád dinosaury, tak je teďka, nebo včera bylo na Steamu zdarma Ark. A já právě na počítači nehraju vůbec kvůli ruky. Jinak Ark znám, já jsem ho nikdy nehrála, ale znám ho. A vím, že je i na Switch, ale na Switch tam je nějaká omezená verze, která prý za to moc nestojí. Ale já jsem spíš teďka na tom tak, že asi nevím ani kde bych zakomponovala nějaké hraní her. A hodně doháním kvůli tomu, že jsem měla volno kvůli svatbě, kvůli Daisy. Strašně se toho sešlo tenhle ten rok, ještě nás čeká nějaké volno s Ondrou, protože si chcem někde zajet. Kolorsy? Jako by byl v Hradci? Aha. Tak já se v tom nevyznám, já jsem nikdy nebyla na žádném a myslela jsem si, že je to tady u nás. Protože to všude slyším, že to je. Dneska mám pouze zítra pokračování. Asi bych toho blbá nějak neřešila už. Já jinak si dost pamatuju zprávy, stejně jako když se s někým hodně bavím, potom přijde na stream pod jiným jménem a myslí si, že strašně zmate, že je úplně jiný, tak ono jde vždycky poznat prostě, kdo ten člověk je. Tady tenhle ten člověk, tady už byl několikrát vždycky pod jiným jménem a hned jak přišel, tak mi tam skočilo od Twitche upozornění, že je často banovaný u všech. Šupinačus, jak se máš? Šerý, sobok! Třeba jsem zase něco minula? Hádám je proč asi, no, mně je to úplně jasný.
Polsku jsou festiáky? Ne, právě proto jsem ještě na žádném nebyla. Taky jsem na sebe nejezdila, ten covid ve mně asi něco proudil, to, že mám za sebou 2. Dobře, Rock for People, a který byl ten první? Byl barva, fakt. Dneska volno je, tak jsem byl hodinu v práci. Počkej, proč jsem byl hodinu v práci, když máš volno? Když volno, když něco potřebuji, jsem měl zvednout. Dneska nemakám. A típnout to. Metal Fest u nás v Plzni, aha. Můžeme někdy vysvětlit, jak se stihla zabordalizovat celý byt, když jsem se pomalu nehla z postele. To kočky. Já jsem úplně zapomněla, v kolik máme dneska do obě. Moment, já se podívám jenom na vlaky. Potřebujeme mi Ondra, nechal lísteček, parkovací lísteček od auta. Já si vlastně, Elifink, já si vlastně můžu vzít náhradní klíče. Ostrava Střed. Já jsem normálně viděla tu imaginární žárovku, jenom jsem na spade, tam budu. Ještě dost času naštěstí. Tak klidně jejich práce určitě. Ten Eďák mě balí. Kolik mu je? Pokud nežiješ sama, tak znáš odpověď. Nejla linka obsluha, aby to sama nerozjela. Jo, takhle. Jestli to je 1 kilometr, tak OK. Proč nejdeš Eli autem, když ho máš? Za prvé, jsem v Ostravě ještě nebyla, tam je strašně hodně tramvají, všeho, ten provoz je fakt šílený. Myslím si, že bych to zmákla, já všude jezdím podle GPSky vždycky pro jistotu, ale ještě jsem tam nebyla, to je ale takové vedlejší. Ale druhá věc, Ondřej mi ho ráno vzal! Ondřej ho ráno vzal, že si vezme Fiatka do práce, já dojedu do Ostravy, zajdu si do kina a on má právě odpoledne pracovní checheche, takže si dá třeba pívko nebo něco takového a já ho vlastně odvezu z té Ostravy domů. Ale psala jsem mu, tyjo, asi hodinu zpátky. Zlato, prosím tě, vezmeš mě, skočíme o víkendu do stavebnin? A hned zpráva na to jsem napsala, vlastně proč já se vůbec ptám, já si zajedu. Tak se začala úplně smát. Ale včera jsem dostala pochvalu od Ondrového taťky. Opa, nechci to Eliško říkat, ale že už jezdíme tak jako vyježděně. Jakože už mi to začíná panít. On ti odjel autem, to je darebák, že jo? Včera mě viděl jeho bratránek parkovat. A on byl tak šokloval, to je roztomilý, úplně jako, nevím. Svatbě, prosím tě, zlato, dávej pozor při jídle, máš bežový oblek. On se totiž vždycky zaprasí. Tak se tak jako sedíme, všechno, jako předkrm, paštika s brusinkama.
Kdo se asi pokydal? Brudejzy. Hned při prvním soustu jsem si totálně jako zgýchala šaty. Bílé svatební šaty. Naštěstí, jak to tam má takovou tu záclonovinu, tak to jsem jen přetřela a bylo to dole, ale jako měla jsem velký stres. Že tam teďka budu chodit s velkým růžovým flekem. Ne, že by Ellie. On úplně na mě, a kdo mi tady říkal, ať si dávám pozor na to, jak jím. No a Ellie na to doplatila, no, to tak bývá, jo. Já se jako celoročně nikdy nezaprasím, ale jako jsem si ten den vybrala za Ondřeje. Teda by the way jeden vyzvednout ten traktor, co jsem vám včera říkala. $23 ale jakoby zadaný, nebo ještě včera byl. Tak to pozor. Ale věk je jako v pohodě. Vůči tobě. Jsi skopat traktor? Ano. Koupil jsem si traktor. Na svou imaginární zahrádku. Ne, jedeme na začátku července za Ondrovým bratránkem a má skoro 2letou dceru, tak jsme ji pořídili tím, že bydlí na baráku, na vesnici, traktor s korbičkou, že takový ten odrážedlový. Tak jsem říkala, už úplně vidím, jak ráno přijede za slípkama, naloží vajíčka a potom ho odveze mamíně. Co holka dělat s traktorem? Prosím tě, holka na vesnici. Je růžový, neboj, ten traktor. Vajíčka budou muset dojít taky sem. Ne. To bude moderní selka. Malý traktor mám ještě taky někde, mají to je úplně ideální, jak jsem to viděla, já jsem byla stopem. Nikdy neradila se zadaným klukem, spíš tím principem, že třeba někdo by vzal a v jeden den by fakt jako byl třeba zadaný a potom druhý den, aha, moment, tady by se možná dalo, tak to no. Jako myslíte si, že je špatný dárek koupit traktor holce? Nám se to úplně samozřejmě líbilo, ale my jsme takový jako dětma nepolíbení. Já dostat traktor, když jsem byla malá, tak bych úplně skákala radostí, ale já jsem měla taky 2 bráchy, že jo? Já jsem na to byla zvyklá, že jsem dostávala klučičí hračky. Chtěla jsem koupit něco i segřiné malé, ale nějak jsem nepřišla na to, co koupit půlročnímu miminu za hračky. Šedou už měli takové ty skládačky na to, že na sezení a tak, ale ona ještě nesedí. What the fuck? My jsme taky se si koupili traktor a měla radost. Šmaty úplně není, ale spíš, že si bude tu holku bavit. Tyjo, ona, Zuzi je taková jinečí, strašně baví doma uklízet, vářit, pomáhá mamině, taková fakt jako taková
Jak plno dětí si neuklidí nic, tak ona je fakt taková opět zlatá. Takže já si myslím, že by to mohlo bavit, no. Bude prakticky jezdit, že jo. A tím, jak oni bydlí na baráku, mají tam zvířátka, tak ten traktor má to opodstatnění té farmičky. Píš, jak co hraje ideální, no. Ona prý teďka všechno žužla. Po sestřenice mazí nadšená. Protože filový našlapání. Jsme právě vzali, se nevěděli, jestli našlapání nebo odrážedlo, co bude lepší. Tak jsme vzali odrážedlo. Já jsem říkala, když je chvíli, když jí to nepůjde, tak ji na tom budou vozit. Posadí a povozí. Zvláštní dárek. A já taky měla traktor, měla jsem z něj větší radost než spodenky. Ježiši, seš můj člověk. Když se dva šlapat umí. Jo, já právě nevím, jako, jak to jde za sebou, jestli prvně odrážedlo potom šlapání, což asi jo, takže tím, že ona jakoby je menší a ještě nešlape, tak asi spíš to odrážedlo, no. Maximálně tě přijede. To nevadí. Chodila u nás na svatbě a říkala mi princezna, takže tam může všechno. Dobrý den, slečno Dučí. Dobrý den. Máme doma odrážedlo a pak šlapací traktor a trochu byl traktor na baterku. Tahle ten nejezdí sám, má tam taky na baterky a že si vítí a vydává zvuky. Ale ty jo, traktor, který jezdí sám, to musí být strašně žužolá bužo úplně. Byl malý, jo takhle, jak jsme koupili na šlapání, tak já si myslím, že asi v tom případě to bude v cejku to odrážedlo. Ale právě trošičku strach z toho rozměru, no. Ale vidíte, kolik holek mělo traktor, jak byli šťastné? Čau, Bubí. Co jde, Danku? Jak se máš? Mám sem přece ty a ahoj. Pojďme se ještě nebourat do kotníku. A ona je tak zlatá, že na ní se fakt nejde úplně zlobit. Ona je blondětá a ona jak se usměje, tak to má jak anděl. Byla ráda, já jsem taky měla dost traktorů víc než z panenek. Ono je to takové jiné, víte co, jako těch panenek máte hromadu a teďka vám někdo dá traktor, který nemáte, je to prostě něco nového, je to úplně uf. Dučku, ahoj, Míšaku. Čau. Udělal jsem chytrý move, ohřela si jídlo, šla uklízet jídlo, samozřejmě studený. Víš, že to dělá naopak? Pamatuješ si mě? Bohužel ne. Já si pamatuju lidi, kteří tady fakt jako chodí dost často a jsou aktivní, protože tady se vystřídá strašně hodně lidí během streamu a nejsi pamatovat jako lidi, kteří tady třeba přijdou jednou za rok. Dučku. Ale Šupino, víš co, ty se tady s náma strávil celkem dost času. Jak už si vás člověk
Tak nic, no, musíš dojít, no. No, ale můžeš to. No dobré, tak jo. Ale si tam nechám klíče od bytu v kufru a tak to nepotáhnu sebou. Tam vezmu klíče od Fiata a... Jasné. OK. Dobré. Jo, dobré. Akorát nezapomeň, že na tom druhém klíči není centrál, takže musíš počkat na to. Jo, já vím. Tak on by se měli stejně odemknout všechny dveře najednou, ne? Když odemknou ty u řidiče. Jsem si jich úplně jistý, ale je to možné. Jak uvidíš. Jo, dobré. OK. Jo. Dobré. Okay. Tak. Pam. Ondra, úplně vidíš, to by si mohla vzít druhé klíče a můžeš pro mě rovnou dojet. On totiž parkuje v nákupáku s tím, že tam potom dojde. A najednou jak začíná kombinovat. Kdo si hraje, nezlobí? Hraju si hru z Bomby Freemanera. To je krásná hra. Tak já to akorát zrychlím, hodíme to do storička, jdem pokračovat, jo? Skončila nám hudba. Ondřej, prosím, co po něm chceš? Že prosíš. Dneska jsem jinak ráno nahrávala jeden obraz a pak jsem přišla na to, že jsem celou dobu měla hlavu v záběru. Ty neznáš to video? No jako mě to furt všichni říkají, já jsem ho nikdy vlastně neviděla. Ano, Dučí. Tak už to bude. Chceš link a chci to vidět? Potřebuju to vidět? Je to životně důležité? Ať z toho nemám trauma, jo, zase. Prý radši ne. Tak, co se z toho vzniklo? Se to pustí off-stream maximálně. To jsou nějaké čuňárny nebo co? Prý je to stranec. Já říkám, to nepotřebuji vidět. Jak to stačí zadat, hádám Ondřej, prosím. Ale viděl by si, o čem je řeč. No ale jako, jak moc je to podstatné, že jo? Podle mi dobrý koment a legenda proví, že prosí do teď. Tak, moment, ještě to nahraju akorát do storička a jdeme pokračovat. Mě dneska tak brutálně bolí záda, že... Hudba by nebyla. Mně za nic, Vovka.
Mě taky nevím, jestli se křupnout, jsem úplně rozlouna, špatně jsem se vyspala. Co to malujem? Vovko. Hudba k obrazu z Vovka, why not? To nikdo neřeší. Jsou i horší věci. Už, ty vole. Ještě mě bolí kolínka, hej, to už je na důchod normálně. To mi nikdo neřekl, že po svatbě budu ještě větší důchodce než před. Že jsem přijel na masáž, je mi v pondělí. Ale bylo to málo těch 30 minut. Klačila na hrách